A tady to celé začíná. Voda, zákeřné klikatice, naprosto nebezpečná trať. Ten, kdo si na polní jízdu troufá s tímhle rozpadlým vrakem, je víc než hazardér. Závodníci museli zdolat opravdu pekelnou trať, ale nejtěžší bylo prohrabat se tímhle bahnem. Ty auta to mají většinou už vyřazeny z provozu. Někdy nějaký drobný kolize mají závodníci mezi sebou. Teďka už máme povinný rámy vevnitř. Trošku jsme přitvrdili. Bezpečnost je tady rozhodně na prvním místě, i když tihle borci mají za sebou už pořádný seriál závodů. No, obdivuju tady hochy, já bych teda do toho nikdy nesel. Absolvuju tady druhý svůj závod jako zdravotní dozor. Ty chlapi jsou zabezpečený. Já to považuji za úžasnou věc. Jsou to nebezpečné závody, já bych do toho auta nikdy nevlezla, ale je to výborná podívaná a stojí to za to. Ten, kdo chce celou trať rychle projet, musí opravdu hodně trénovat, protože stačí jen malá chybička a rázem jste vzhůru nohama. Je to můj velký koníček, trať je pěkná, obtížná, ale pro profíka dá se to zvládnout. Naštěstí to bez úrazů překonali úplně všichni jezdci a každý z nich se už těší na další tak povedenou show plnou adrenalinu a nebezpečí. Teď už jen zbývá tahle naprosto zdemolovaná auta poladit a může se brzy zase vyjet. Z východních Čech pro televizi Oj, Radek Pulkrábek.